Tencyl no prout, jak přežít mám? Proč praktika jsou zrovna dnes? Domácí přípravu nemám, já sešit jsem si nepřines. Jak neznalost, jež působí, že vyhodím, ne kantor sám. Tak těžká zdá se, on to ví, úloha, co před sebou mám. Se ti přístroj rozbíjí, svítí jak příká z něho kov, z tváře tvé úsměv pomíjí, že je to průšvih, škoda slov. Generátor roztáčíš, přifázovat ho k síti máš. Přiznej, že na to nestačíš, schoří, když chybu uděláš. Silno prout, jak přežít mám, proč praktika jsou zrovna dnes, domácí přípravu nemám, já sešit jsem.